Od mikrofonu vás pomalé od mlce zdraví Peťa. A Kuba. Děkujeme všem posluchačům za přízeň. Nebojte, nezapomněli jsme na vás přes prázdniny, ale znáte to, léto, dovolená, sluníčko a tak dále. Za to ale pro vás dneska máme opravdu super hosta. Protože prázdniny nebyly jen ve znamení dovolených, ale také ve znamení zápolení těch nejlepších sportovců planety pod 5 kruhy. Proto tu dnes máme pro vás opravdu exkluzivního hosta a zároveň spoluhráčku z naší brněnské prodejny, Verču Miškovou, která se sama do Tokia málem podívala. Ahoj. Ahoj, Verčo, jak se dneska máš? Jo, mám se fajn, svítí sluníčko, nemusím být v práci, takže je dobrý. Tradičně začínáme náš podcast rozcvičkou, kde náš host dostane 5 krátkých otázek, ano. Ale dneska to uděláme trošku jinak, protože by byla velká škoda odpovídat na ty otázky jenom jednou větou, stručně, co nejrychleji, takže ti dáme trošku větší prostor a začneme rovnou standardníma otázkama. Dobře. Takže co vlastně děláš za sport? Tak já dělám karate. A jde ti to docela, nebo... Tak snažím se dělat, co můžu a jako snad mi to jde, no, rozhoduje o tom rozhodčí. Jo, a kdy naposled třeba rozhodnul rozhodčí o něčem jako hezkým nebo nějakým slušným výsledku? Tak určitě na květnovém mistrovství Evropy, kdy jsem přivezla bronzovou medaili. Tak to je nádhera. Co to vlastně znamená karate? Když začneme takhle úplně. Karate je prázdná ruka, proto se říká jakoby karate do, nebo byly tady cesta prázdné ruky, že to není čistě jenom ten sport, ale měla by to být životní cesta, jednak ta sportovní, tak ta filozofická a tak dál. Takže tak a znamená to tedy, že bojujeme bez zbraně, že tam nemáme meč, nějaké nunčaky a tak dál, ale opravdu je to obrana bez zbraně. A víš třeba i, možná to na to už trošku navazuje, jak karate vzniklo? Vzniklo v Japonsku, přímo na ostrově Okinawa, kde jsem teda měla to štěstí už několikrát být a trénovat. A bylo to v období, kdy vlastně tam byly zakázané zbraně a jakýkoliv trénink nějakých bojových technik. A tak se vlastně ti místní rozhodli, že budou jakoby trénovat potají a tak se postupně zlepšovali a pak teda tam se změnila vláda, oni ukázali teda, že umí nějaké karate, jim se to zalíbilo, následně to Japonsko zavedlo na základní školy jako povinný tělocvik a tak se to pak následně rozšířilo i do celého světa. Mm-hmm. A dá se říct, že to je třeba nějaký jako národní sport japonský, nebo tam ta konkurence asi docela vysoká, že? Ku podivu je v Japonsku národní sport baseball. Aha, okej. Okay. To je pro mě novinka. Karate je někde na 5. nebo 8. místě, ale určitě to patří mezi ty hodně praktikované sporty v Japonsku. Mm-hmm. Kumite, kata, shotokan, budokan, jestli to říkám správně, to je jen velmi krátký výčet termínů. Mohl bys nám nějak popsat celý ten systém toho sportu? Mm-hmm. Tak karate se skládá vlastně ze dvou hlavních disciplín, což je kata a kumite. Kata je cvičení proti imaginárnímu soupeři, kde je to vlastně jakási sestava technik, úderů, kopů, postojů, které daný cvičenec praktikuje na tom tatami sám. Kumite je boj, kdy vlastně dva proti sobě dělají nějaké techniky, údery, kopy a rozhodčí to boduje. Další termíny tam byl shotokan, jestli si pamatuju. Říkal jsem ještě budokan, myslím. Jestli to. Tak shotokan je jeden ze 4 základních stylů, nebo 5, kdy vlastně v Japonsku, jak se to karate vyvíjelo, tak postupně, jak se to předávalo z mistra na žáka, tak tam bylo více těch žáků a tak se to pomalu rozvětvovalo. A nastaly tam drobné změny v tom jakoby stylu těch technik, takže proto jakoby je několik základních stylů. A je to vlastně Shotokan, Goju-ryu, Shito-ryu, Ryu-ei-ryu a tak dál. Kdy vlastně
každý ten styl má teda nějakého toho hlavního mistra a mělo by se jít v té linii, jak vlastně to ten mistr udává. A Budokan, to máme společné se všemi bojovými sporty, i třeba s judem, kdy budo znamená bojová umění a kan je místo setkání pro tady ty bojová umění. Proto třeba olympiáda v Japonsku, jak karate, tak judo probíhalo v Nippon Budokanu, což je jakoby v překladu japonské místo setkávání bojových umění a je to takové jako... Jak říkal Krpálek, posvatné místo. Mm-hmm. Takže není úplně jednoduchý do toho proniknout, jak to jsem teďka pochopil. Je to, tam docela dost škol a mistrů a tak dále. Přesně je to tak. Docela komplikovaný. Ano. Mm-hmm. A kdybys třeba porovnala karate v dnešním roce, nebo v dnešním datu, kdy jsme v roce 2021 a před 100 lety, jak, co by bylo jiné? Nebo vyvinul se ten sport nějak? Určitě se vyvíjí. Před těmi 100 lety se úplně nesoutěžilo, bylo to opravdu bráno jako bojové umění, kdy se zdokonovala jak technika boje, tak určitá fyzická zdatnost. Pak se to teda začalo převádět do škol. Některé techniky se v některých kata eliminovaly, protože právě simulovaly třeba škrcení, nějaké páky a tak dál, což bylo pro ty děti na té škole nebezpečné, proto se to jakoby měnilo, aby to bylo opravdu bezpečné i pro tu mládež, takže už to byla určitá změna. Pak se v tom začalo závodit, pak tam byly různé jakoby směry, jak by měly vypadat pravidla, proto zase se to jakoby rozvětvilo na různé organizace. A mění se to doteď. Vlastně kdysi bylo v prvních dvou kolech na závodech povinně kata z každého stylu dvě kata, které se museli cvičit. Následně to změnilo, že se může cvičit jakákoliv kata. Pak se udělal seznam nějakých 90 kata. Dneska je seznam nějakých 102 kata, kdy vlastně ty kata jsou přesně dané, nemůžeme si je vymýšlet, všechny ty techniky tam vlastně musí být tak, jak to kdysi mistři vymysleli. Uhum. Každý sport se hraje podle nějakých pravidel a dokážu si představit, že asi v karate těch pravidel bude docela hodně a budou docela komplikovaný. Mám pravdu? A co všechno se dá jako... Co všechno je regulovaný v tom sportu? Snaží se to zjednodušovat právě směrem k té olympiádě, aby to bylo pro všechny srozumitelné. Proto vlastně nastala velká změna v hodnocení sestav, kdysi jsme byli ve dvojicích a každý měl červený nebo modrý pásek, rozhodčí měl červený nebo modrý praporek a kdo byl podle rozhodčího lepší, tak tu barvu zvednul. Jelikož tam bylo 5 rozhodčích, tak to automaticky bylo 3-2, 4-1, 5-0 pro jednoho. Ale protože tady ty subjektivní hodnocené sporty jsou na body, tak to změnili právě na body, takže máme technickou a kondiční stránku výkonu. A takže vlastně se to rozhoduje takto. A v kumite tam je základ, že úder je za jeden bod, kop na břicho je za 2 body, na hlavu je za 3 body a pokud je tam nějaký větší kontakt, tak je to penalizováno. Stejně jako nějaké další věci, jako vykročení ze zápasiště, zdržování, simulace a tak dále. Ty jsi říkal, že jsi to snažil zjednodušit, ale potom se dostaneme k tomu, jak to pro běžného diváka, jako jsem já, vypadá ten samotný souboj nebo ta sestava. Já navážu na to, co jsi před chvilkou zmínila, a to jsou ty pásky, protože ty barevné pásky, to je asi takový symbol, opravdu to zná každý, kdo viděl nějaký asijský bojový sport a značí to tedy úroveň bojovníka, že ano? Přesně tak, kdy vlastně děti začínají od barevných pásků, od vlastně nejsvětlejších, jdou pak po nějaké tmavější, ty barvy se liší i podle stylu, že každý ten styl má ty barvy poskladané jinak, ale pak většinou vlastně to končí tím černým páskem, kdy to je první dan a těch danů je pak 10, kdy zase se dělají nějaké zkoušky nebo se to uděluje za rozvoj sportu a tak dál, takže... Mm-hmm. A jaký pásek máš teď ty? Já mám 4. černý. Ty jo. Takže ti zbývá ještě kolik? Ještě 6?
Jo, ale tam se úplně nehrnu, tohle mi stačí na nějakou dobu. A jakože ještě možná otázka k tomu doplňující, jakoby dá se dosáhnout třeba toho 10. nejlepšího, nebo to třeba je nějaký vyznamenání úplně nejvyšší, jako třeba máme, teď když to trošku přeženu. Zase se to liší v těch stylech a třeba můj trenér má 9. dan a vlastně můj trenér z Japonska, kterého jsem trénovala, pan Sakumoto, tak ten má 10., ale ten je aktuálně jako hlava toho stylu, takže tak. A já budu mít možná ještě úplně hloupou otázku, ale to je teda 10 různých odstínů té černé, nebo? Nemáme 10 odstínů černé. Takže když máš ten 4. černý, tak v podstatě už je to pořád stejný já jako ten 10. černý. Přesně tak, ale zase v některých těch stylech se tam dávají třeba stripy, takový malý pásky, že je označení, že má už ne první, ale třeba 5. nebo tak. Kolik lidí se v Česku karate věnuje? Hodně. Hodně? Netroufnu si říct vůbec kolik, ale určitě to hodně. Jakmile se stalo karate vlastně olympijským sportem, tak se základna hodně zvětšila. Na druhou stranu nám do toho hodil docela vidle covid, takže uvidíme vlastně, jak to bude teďka od září, protože co mám i zprávy od ostatních trenérů, tak spoustu dětí se třeba nevrátilo z těch náborových skupin 2019 nebo 20. Protože právě ještě si nestihli získat nějaký vztah k tomu sportu a pak jakoby jak byli doma na videích a tak dál, tak spoustu dětí se ke sportu nevrací. No. Takže to jako poškodilo, dá se říct. Jako celkově sport, nejenom karate, ale určitě celkově sport a všichni jsme zvědaví, jak to vlastně bude teďka od září, jak se to vrátí, jestli to bude ve starých kolejích, jestli to bude víc, míň nebo jak. Mhm. Dá se říct, že člověk musí mít nějaké specifické vlastnosti, charakteristiky, aby se stal dobrým karatistou? A možná ještě otázka, karatista nebo karateka? To slovo. Tak teď jsi mě zaskočil. Aha. Asi by správně mělo být karateka, ale karatista je také jako... Dobře, tak zůstaneme u karatisty. U nás je to v češtině taky v pořádku, bych řekla. A teď jsem úplně zapomněla, na co se ptala na začátku. Ty vlastnosti, charakteristiky, jestli třeba například třeba basketbalu, tak člověk musí být prostě samozřejmě vysoký, když chce být jako nejlepší, tak jestli tady něco existuje tak taky. Určitě jsou jisté výhody, kdy třeba na kate je výhodné být spíše drobnější postavy, protože pak vlastně ty techniky mají menší pákové poměry, můžou být rychlé, elegantnější a tak dále, že ty kata vypadají líp na menších lidech, než na těch 2metrových žirafách. nemám nic proti žirafám, nebo tak, jo, v pohodě. Ale zase třeba do kumité jsou zase výhodnější samozřejmě ty delší ruce, protože člověk dál došáhne a zase ten soupeř je dál, že? Mm-hmm. Ale zase i v tom kumite máme malé váhovky, kde jsou ti závodníci malí, takže úplně přímo nějaké dané somatotypy nebo vlastnosti, že vysoký člověk by nemohl dělat kata, to jakoby není. A co se povahových věcí týče, tak bych řekla, že to karate samo o sobě vychovává hodně, protože když se člověk podívá i na ostatní japonské bojové sporty, tak vlastně spoustukrát se začíná tím, že člověk přijde do tělocvičny, ukloní se, začíná se v jedné řadě, kdy pak zase se ukloníme. Je tam hodně ta pokora a vlastně ta disciplína je tam hodně jakoby daná, takže bych řekla, že karate hodně v tomhle vychovává. To jsi řekla moc hezky. Pak jsou ale takové vtipné momenty, že jak se na to člověk zvykne na tréninku, že jako když potřebuje na záchod, přijde za trenérem, ukloní se, můžu na záchod, odejít a tak dál. A pak jde v té škole a to stejný udělá před učitelem, tak se tak jako zasekne, takže neznám karatistu, komu by se to nestalo. Aha, zajímavý. Ty jsi teda vrcholová karateka, aby jsme to řekli správně. Máš představu, jak dlouho se tomuto sportu dá věnovat na té top úrovni? Určitě celoživotně.
jakoby co se karate týče, na té vrcholové úrovni aktuálně nejlepší světová karatistka, karateka, je Sandra Sanchez, která letos oslaví 40. Takže pak už je to čistě asi o těch osobních preferencích, jestli člověk chce opravdu jako i v tomhle věku ještě cestovat po světě a každý měsíc být týden na něm místě, anebo chce třeba rodinu a tak dál. Takže to je pak už o těch osobních věcech. Mm-hmm. My tady dneska máme jako teda karatistku samozřejmě, jako vrcholovou karatistku, a ty taky pracuješ u nás v Decathlonu. Jak dlouho u nás pracuješ? Už je to asi 2.25 roku. Mm-hmm. A dá se vůbec sportovní kariéra na takovéhle úrovni spojit s normálním zaměstnáním nebo s prací všeobecně? Tak není to určitě lehké, ale právě to je důvod, proč jsem v Decathlonu, protože mám možnost si volit směny, jak potřebuju, že mám vlastně malý úvazek, nemám teda plný, mám asi třetinový plus minus, a takže já si napíšu jakoby do systému, kdy nemůžu, kdy mám závody, a šéf mi vlastně naháže směny, jak je potřeba, a naplní mi ten úvazek, takže je to jako v tomhle je to pro mě úplně super. A jelikož karate v České republice není na profesionální úrovni, tak vlastně nemám podporu, i když se peru vlastně s profesionálními soupeři. A o to vlastně je to cennější, to, že se mi povedlo i přesto, že nejsem profesionál a chodím klasicky do práce, získat medaily vlastně mezi profesionálkama. Ty ale v Decathlonu děláš nebo staráš se o úplně jiné oddělení, že jo? Je to tak? Přesně tak. Je to oddělení cykla, pokud se nepletu. Ano. A já jsem se taky dozvěděla, že jsi na tom oddělení byla svého času jediná holka mezi samýma klukama. Stále to platí. Stále to platí ještě dokonce. Tak mě právě zajímá, jak tě třeba, jaký to je, jak tě tam ti kluci vnímají, protože vím, že často to cyklo je takový ještě dost mužský sport, nebo mužský, že o ty kola se většinou starají kluci. Jak tě tam teda vnímají třeba kolegové, anebo i zákazníci? Tak kolegové jsou úplně zlatí. Měli jsme to trošku náročné, protože já mám takovou jako specifickou povahu, takže než jsme se jako sehráli a našli jsme, jak spolu komunikovat a tak dál, tak to chvilku trvalo, občas to bylo krušné. Ale jsou to hrozný zlatička a tak, no. Já vlastně se tam starám hlavně o regál, co se jakoby vystavení týče a tak dál, aby tam bylo všechno, co tam má být, aby když tam něco chybí, tak aby jsme to něčím dokázali nahradit, aby to bylo hezký úhledný ten regál. Samozřejmě radím i školy, tam samozřejmě prošla jsem nějakými školeními a tak dál, takže jakoby základ poradím, ale pak samozřejmě narážím na nějaké jako limity, když zákazník chce vědět úplně přesně podrobnosti o systému v přední odpružené vidlici nebo o tom, jestli boostová osa taková nebo jiná, tak to už zase jdu pro kolegy, no. A zákazníci ti mě vnímají asi v pohodě, i když občas teda radši, když jsem v té dané uličce, tak místo, aby se zeptali mě, tak radši obejdou jako vedle a ptají se kolegy, protože je podle nich techničtější, ale v pohodě. No. A zažila jsem si jako vtipný historky s pár zákazníkama zrovna nedávno. My jsme se nedokázali pochopit s jedním zákazníkem, a když teda jsem se zeptala, jestli chce tohle, tak řekl, no vidíte, konečně jste to pochopila, to máte z toho posilování. OK. Tak to pak, když jsem říkala kolegům, tak říkala, a on ještě žije? No vidíš, to se mě zeptat. Mají kolegové respekt, že by si třeba mohla dát dočunit? Jo, ale oni ví, že bych nikomu neublížila. My jsme měli i team building, vlastně jsem jim vzala k nám do tělocvičny, ukázali jsme si nějaký, jakoby, udělala jsem takový vtipný trénink, takže
jsme v pohodě všichni. Jo, ok. Jako vědí, kde je jich místo, jako když jste... To bylo řečeno zlé. Ne, dobře. Tak já ne. Tam nerozkazám, jsem taková cykloprinces. Ok, dobře. Taky o tobě víme, že trénuješ děti. Máš představu, jak jsou bojové sporty u rodičů nebo u dětí populární? Jakože... Řekla bych, že jsou, protože právě jako dokáží hodně vychovat. Zároveň někteří rodiče mají pocit, že když dají děti do nějakého bojového umění, že se pak líp ubrání a tak dál. Takže i to přispívá. Zároveň nejsme úplně finančně náročný sport, co se začátku týče, třeba oproti hokeji, kde je vlastně ta celá výbava a tak dál. Vlastně stačí pořídit, vlastně když začínáte, jenom sportovní vybavení, co máte třeba do tělocviku. Později stačí pořídit kimono, pásek, případně chrániče, ale to až později, když se prostě to dítě rozhodne, že opravdu chce závodit v nějaké disciplíně. Jinak máme i v oddíle napučení chrániče, co se tréninku a tak týče. Takže finančně nejsme úplně náročný sport. Ani nějak prostorově vlastně nám stačí jenom rovná plocha a můžeme cvičit. Takže řekla bych, že ano. Mm-hmm. Těch bojových sportů je poměrně hodně. Judo, karate, taekwondo, nejnověji vlastně MMA. Čím bys třeba rodiče, kteří nás poslouchají, tak přilákala právě ke karate? Kdyby si vybírali teďka nějaký bojový sport, tak proč zrovna by si měli vybrat karate? Určitě proto, že znám spoustu oddělů, kde se opravdu vytvoří super parta. Jsme sport, který je bezpečný, i když jakoby jsme bojový sport, tak nedochází k plnému kontaktu vlastně až do dorostenecké kategorie. Nesmí být vůbec žádný kontakt od té juniorské nebo 21, tak tam je povolený lehký kontakt na břicho. Takže i když jsme bojový sport, tak vlastně tam nedochází k těm kontaktům. Zároveň se můžou děti realizovat i v té bezkontaktní formě, což je disciplína kata. A nevím přesně, teď s těmi opět zaskočili. Tak to zní docela dobře. Jako znova jsem tuto otázku neslyšela. Mě bys nalákala, takže v pohodě. Odpověděla jsi správně. Taky se nemůžeme nezeptat, jestli třeba při tréninku, ať už těch dětí nebo svém vlastním, používáš nějaké výrobky z Decathlonu. Určitě používám, máme tělocvičnu plnou Decathlon výrobků, protože vlastně už na té vyšší úrovni, na jaké jsem třeba já, nebo i vlastně ti moji, které trénují, jim je kolem 15, tak už je potřeba začít s nějakou silovou přípravou, takže vlastně máme v tělocvičně veškerý pomůcky na silový trénink, olympijský osy, kotouče a tak dál, super bránu, která má super poměr cena výkon, zároveň jako skladná, takže se nám vleze do té naší mini tělocvičničky, nějaký odporový gumy, balanční desky a tak dále, takže to všechno jako určitě používáme a zpříjemňuje nám to trénink a posouvá nás to. Tak to je skvělý. Tebe přivedl k karate tvůj bratr. Přesně tak. Ale ty jsi u nich zůstala teda déle než on. Mhm. Kdy ti tak začalo docházet, že v tom sportu můžeš něco dokázat, že se možná do té úplné světové špičky můžeš dostat? Takhle do té světové bych to nevzala, protože tam vlastně jsem působila v jednom oddílu v 2., 3. a 4. třídě na základní škole a pak jsem věděla, že bych mohla následující rok vyhrát mistrovství republiky. A tak jsem jakoby změnila oddíl a opravdu jsem ho vyhrála. Pak zase jako pár let bylo nic. A pak vlastně, já ani nevím, jak se to stalo, ale 2015 jsem vyhrála republiku a 2008 jsem vyhrála mistrovství republiky v kategorii juniorek a 2009 v lednu jsem jela vlastně na svoji první Evropu. A tam jsem vlastně rovnou byla třetí, a takže to bylo takový, že holka tady někde z malé vesničky na jihu Moravy jede na Evropu a hned je třetí, tak to bylo super. Rok na to jsem to vlastně obhájila
Ale právě si vůbec nepamatuju, že bych nějak už těch 2008 řešila, že je nějaká Evropa, nějaká nominace, že bych měla jezdit někam na závody a tak dál. Opravdu si pamatuju jenom tu republiku a že jsem měla nominaci a jela jsem a byla jsem třetí. Takže tak. Pak nastala nějaká jakoby, že, výsledky, snažila jsem se jakoby jezdit a tak dál, pak byl úraz a pak právě schválili karate na olympijských hrách a to jsem si dala jako cíl, takže to bylo někdy 2016-17, takže tam určitě to bylo, že chci do té špičky. Takže tam se to začalo jakoby brát pořádně vážně nebo už předtím to bylo? Už předtím, já spoustu věcí jsem si musela prokopat sama, protože opravdu třeba i ta finanční podpora tam nebyla, takže spoustu věcí jsem si prostě zařizovala sama. Tam od těch 2016-17 jsem do toho začala šlapat i víc. Tam vlastně 2018 jsem jela do Japonska, když jsem tam byla vlastně měsíc na tréninkovém kempu právě s aktuálním olympijským vítězem Riem Kunou a jeho trenérem. A na to se mi vlastně podařilo sehnat prostředky z Jihomoravského kraje, takže i jakoby takhle si spoustu věcí zařizuju sama a právě to je s tím, že opravdu chci patřit tam nahoru. No. Tak krásný cíl. No ale ty jsi nám tady jednu medaili přinesla i ukázat. Na mě hned na první dojem musím posluchačům popsat, že je hranatá ta medaile, což je možná taková první zvláštnost. A možná nám ty spíš popíšeš, odkud tahle medaile je. Tahle medaile je z mistrovství Evropy v Porečí letos v květnu, kde se konalo teda mistrovství Evropy po roce, teda po roční pauze, kdy vlastně loni nebylo kvůli koronaviru. Co bych k ní víc řekla, no. Kde ji máš třeba doma vystavenou, nebo máš ji vystavenou někde? Mám ji na nástěnce pověšenou. Aktuálně je tam teda sama, protože se mnou tady na bytě v Brně ostatní medaile mám vlastně doma u táty. A je to vlastně medaile po 6 letech pro české karate, kdy před těmi 6 lety jsem pískala medaili já. To byla shodou okolností také hranatá medaile, takže mám teďka 2 hranaté medaile z mistrovství Evropy, seniorské. A bylo to obrovské zadosti učinění právě po tom covidu a po spoustě peripetích, kdy vlastně jsem se dostala do boje o bronz a to předtím si ani moc nepamatuju, jak to prostě bylo fakt jako úžasný. Tak jsem šla v boji o bronz s německou závodnicí. Obě jsme zatvičili jakoby tu sestavu. Pak přišel rozhodčí, že vyhlásí ten výsledek. A ono se tam ukazuje ještě na monitoru. A já jsem viděla tu atletickou známku, viděla jsem tu technickou známku, ale neviděla jsem tu výslednou, protože tam zrovna byl nějaký něco jiného předtím. A rozhodčí, tomu jsem nerozuměla, co řekl, takže to bylo pro mě úplně skoro jak věčnost, když to byly 2 momenty. Jestli jsem teda vyhrála nebo ne, tak mám dokonce i fotku, jak tam tak nevěřícně koukám předkloněná, jestli teda jsem vyhrála nebo jsem nevyhrála nebo co. A pak se to teda povedlo, tak to byla ohromná, ohromná radost. No. Takže vlastně jsem byla na stupinkách s karate velmocemi, že vyhrála Španělka, druhá byla Turkyně, třetí byla Italka, což jsou teda ty katarské velmoci a k ním jsem přibyla já. Takže vy máte 2 bronzové medaile, jestli se nepletu, jako vždycky na každém závodě. Nemyslím jako v kata, tak tam jo, máte... Přesně tak. To je trošku zvláštnost. Od příštího roku to bude jinak na světových pohárech, ale jinak olympiáda i mistrovství světa i Evropa máme 2 bronzové medaile, protože vlastně tam máme systém, třeba v kumité systém dvojic, kde jde vlastně vždycky vítěz dál. A následně se teda učí 2 finalisté. A všichni, co prohráli s tím finalistou, tak pak jdou opravy. To znamená, ten, co prohrál s finalistou v prvním kole, jde s tím, co prohrál v druhém kole. Vítěz jde s tím, co prohrál ve třetím kole.
A tím vlastně nám vzniknou 2/3 místa, že už se neperou i o to třetí, protože by měli vlastně o jedno kolo víc než ti vítězové. Takže zůstávají 2/3 místa vlastně od každého toho finalisty. Mm-hmm. Zajímavý, asi neznám žádný jiný sport, kde by byly 2/3 místa. Já myslím, že to no, tak možná, je i v zápase. Možná jako v těch bojových sportech všeobecně. Nejsem si úplně jistá, nechci kecat. Jo. No, zajímavý. Jaký to byl pocit být třetí na mistrovství Evropy? Dvakrát po sobě, nebo ne dvakrát po sobě, ale dvakrát v kariéře. Úžasný, úplně jsem stála za těma stupinkama. Říkám si, jo, teď mě vyhlásí, úplně tam vyskočím nadšeně, protože jsem byla prostě úplně toho plná. No a oni mi to zkazili, protože řekli Veronika Mišková from Slovakia, takže jsem tam najednou začala rozhazovat rukama. Říkám, co? Do toho jakoby medaile uděloval prezident Českého svazu, což je taky viceprezident Evropské federace, tak tam taky začal lomit rukama, tak jsem teda vyšla na ty stupinky trošku jako sakryš. Je to naštvaná asi trochu, no. No, trošičku. Ale pak se opravili, no. Jenomže vtipné bylo, že pak jsem vyšla ven, tam mě vítala teda ta česká výprava a oni ví, jak jsem trošku jako taková, mám svůj názor na spoustu věcí a tak přišli a hej, proč jsi tam zase jako zalamovala rukama, jako co se tam jako zase stalo, co ti zase vadí? A já, no tak proč jsi mě řekli jak Slovenka? A oni, no ale to tam nebylo vůbec slyšet, takže jakoby v tom živém přenosu, protože diváci nemohli být v hale, tak to tam vůbec nebylo slyšet, no. Takže pak tak aspoň, to muselo tak vypadat zajímavě, no. Funguje u tebe třeba i nějaká nervozita? Rozhodně, já jsem hrozný stresař. A jak se to projevuje jakoby, před tím výkonem? Povídám, hodně povídám. Aha. Jsem hrozně nejistá. To si nedokážu povídám, vůbec představit. Povídám. Ale během toho výkonu nemůžeš povídat nic, ne? Ne. Pak to jako se snažím, aby před tím tatami to spadlo a je tam to flow přímo na tom tatami. Ale před tím rozhodně povídám úplně o všem, o kdejakých kravinách, prostě co vůbec nesouvisí se závodem. To vypouštím všechno. A máš si s kým povídat, jako s trenérem tam seš, nebo? Občas jo, občas ne, záleží na tom, jestli je to mistrovství Evropy nebo světa, tak tam trenér většinou bývá. Ale jsou závody, kam nejezdí trenéři, protože třeba teďka měl být výjezd do Turecka a tak dál. Jenomže zrovna se stalo, že přišel covid a tak reprezentace řekla, že oficiální výjezd nebude, že si tam chcou závodníci jet, můžou sami, takže jsem tam jela sama. Nebo třeba, když jsem šla o medaili v Lisabonu na světovém poháru, tak tam zase celá reprezentace odjela vlastně ráno a já jsem až pak šla závodit, takže mě se musel prodloužit pobyt, protože nikdo nečekal, že půjde někdo o medaile, že... Tak jsem tam zůstávala o den díl a právě jsem zůstávala sama, protože buď by tam mohl být kumite trenér, respektive trenérka, ale se kterou nejsme úplně na stejné vlně, anebo bych tam byla sama, takže pro mě bylo lepší být tam sama. A s kým si povídáš, když tam seš sama? Vedu rozsáhlé vnitřní dialogy. Tak to k tomu karate taky asi patří, ne? Tak trochu. Říkala jsi, že to je vlastně i taková životní filozofie a cesta, tak mně se to k tomu hodí. No, musí si to člověk, jako musí se na to zvyknout a musí se s tím nějak poprat, no. Ty jsi říkala teda, že kvůli covidu třeba i ty trenéři na závodech jsou trošku omezení, že tam nemůžou být třeba vždycky. Některé ty sporty měly úplnou stopku během covidu, možná dokonce většina. Potkal tento osud i karate? Ano, potkal. A bohužel třeba i co se tréninku týče, tak vlastně jelikož teda v karate nejsme profesionálové, nebo teda až na pár výjimek, kteří mají třeba smlouvu s Duklou nebo s univerzitním týmem, tak vlastně jsme nemohli trénovat. Pak když se to rozjelo, tak se mohlo trénovat venku, ale hodně nás to potkalo, no. Takže spoustu dětí právě ukončilo. Některé věci se daly trénovat doma, třeba konkrétně do disciplíny kata, tak jsme trénovali. Ale třeba kumite, kdy je potřeba opravdu toho sparinga s někým prostě
kooperovat nebo tak, tak to bylo velice náročné. To se úplně přes video dělat nedá, no. To ne, to věřím, že asi ne. Je to každopádně dost náročné. Ano. Ty už jsi zmínila trochu prostředky, zhánění třeba prostředků pro sebe. Dá se nějakým způsobem vyčíslit, kolik třeba stojí jedna sezóna vrcholového karatisty? Já vím, že jsem to vyčíslovala někdy, když mě bylo 15-16, ale to už je taky jako pár let zpátky a teď si vůbec netroufnu, protože něco se mi podařilo sehnat, něco ne, něco pomáhá jakoby s vás, něco pomáhá oddíl. Netroufnu si vůbec teďka, kolik to je, ale třeba teďka vím, že vlastně za 2 týdny mám jet do Káhyry na světový pohár, a to bude nějakých asi 30-35 tisíc, no, vlastně za 5 dní, no. Když se člověk vlastně stejně nikam nepodívá, protože covid pravidla, bublina a tak dál, no. Takže teď se to vlastně dá počítat vyloženě cestovné a nějaká tam ubytování. Jo, přesně tak, plus případně nějaké PCR testy, že jo, to musí být před odletem, před návratem, před registrací a tak dál, že to tam pak docela skáče. A stalo se třeba někdy na nějakém závodě tohle s tom mezinárodním, že by tam právě kvůli tomu covidu byla mnohem nižší konkurence, že třeba by si jela do toho Turecka například a tam prostě 2 hlavní favoritky vůbec nebyly, protože by to nepustila ta jejich země? To je těžké takhle určit, protože ta konkurence se teďka celkově hodně změnila kvůli olympiádě, protože třeba před rokem nebo před 2 jezdili velké výpravy ze spousty zemí. Třeba přijelo tam 10 Japonek, 10 Španělek a tak dál. Ale už jak bylo jasné, kdo na tu olympiádu pojede nebo nepojede, tak to spoustu zemí skrouhlo a vlastně už jenom kvůli tomu začalo jezdit méně lidí. Následně ten covid, takže je to jakoby hodně dohromady tyhle 2 věci a nevím přesně, co je co. Vím, že třeba turecká výprava, když byla kvalifikace olympijská, tak museli přicestovat o 10 dní dřív, protože měli povinnou karanténu. Ale kolik přesně výprav to tak bude mít, to vůbec si netroufnu říct. No. Už okolo toho chodíme docela dlouho, tak pojďme do toho trochu skočit po hlavě na takové podcastové tatami. Dlouho si teda usilovala o účast v Tokiu. Mm-hmm. Mrzí mě teda, že to nakonec nevyšlo. My jsme spolu mluvili někdy v květnu před kvalifikací. Tak co se pokazilo? Proč to nevyšlo? Asi bych potřebovala ještě tak 30 dní, no. Jakoby na přípravu? Ani ne tak na přípravu. Právě jakoby příprava a forma byla, myslím, že super. Problém byl ten, že vlastně já jsem teďka měla několik závodů, kdy se mi dařilo, že jsem měla světový pohár v Lisabonu, tam jsem byla 5., mistrovství Evropy, tam jsem byla 3. A vlastně doteď jsem se po každé prala s tím, že no, výsledky jsou náhoda, nemáš na to a tak dál. A vlastně jsem všechny přesvědčovala o opaku, že si to opravdu zasloužím. A najednou vlastně i na té Evropě, když jsem šla o bronz, tak najednou mi psalo hrozně moc lidí, jak mi fandí a jak to super. A když se mluvilo o olympiádě, tak jo, určitě, prostě máš na to, držíme ti palce a tak dál. A já jsem z toho najednou dostala strach. A najednou jsem nebyla jakoby ten podceňovaný jakoby outsider, ale najednou jako jsem byla ten favorit. Mám přece medaily z Evropy. A úplně se mi to nepodařilo, když jsme to řešili jako s psychologem, tak se mi to asi úplně nepodařilo jakoby vyřešit a trošku jsem byla hodně nervózní právě na té kvalifikaci a asi to tam sehrálo nějakou roli, no. Takže nervozita a psychika. Psychika, přesně tak, protože vlastně jsem zažila vlastně poprvé nějakou jakoby jinou roli než toho podceňovaného, tak jo, jasný 2. kolo nebo něco, ale že mi fakt někdo věřil a zažila jsem to jakoby právě poprvé a ještě jsem se na to nedokázala zvyknout. Kdyby právě ještě byly třeba 2-3 závody a mně se podařilo, tak by to možná bylo už něčím jiném, no, ale věc je, jak je a musím bojovat za něco jiného, no. A tam ten klíč byl jaký?
Na ten postup? Na ten postup čtyři z toho olympijského žebříčku, jedna domácí, tři kvalifikační turnaj a pak dvě na přerozdělené místa. Takže vlastně, i když se nepovedl ten kvalifikační turnaj, tak já jsem pak přepočítávala podle těch kvot a tak dál, protože jsem jedna z mala, kdo se v tom vyznal, tak jsem dokázala spočítat, že v kata ženy i po přerozdělení by mohlo zůstat jedno místo na Tripartite Commission Place, což znamená státy, které poslají málo olympioniků, třeba 5, 10 a tak dál, tak mají právo na tady tyto místa, pokud si o ně požádají. Ale musí následně splňovat nějaké podmínky, třeba být v top 50 světového žebříčku. No a bohužel právě to poslední místo zaplnila pak Makedonka, která byla 49. No. A právě kdyby to nebyla ona, tak bych to byla možná já nebo Iránka, bylo by to 50-50. Takže to bylo kousek, doufala jsem do poslední chvíle a bohužel to neklaplo, ale... To je život. Se laví. A mám další cíle, no. Takže uvidíme. Bereš to sportovně a to je určitě důležitý. Jinak se to asi brát nedá, no. A sledovala jsi karate na olympiádě, nebo to zklamání bylo tak velký, že jsi to prostě nedala? Zklamání bylo hodně velké. Nesledovala jsem to živě, protože zrovna jsme trénovali, takže jsem to úplně živě nesledovala a nedokázala jsem ani najít nějaký live stream nebo tak. Ale výsledky jsem určitě sledovala, v mé kategorii mě vlastně vůbec nic nepřekvapilo, tam to bylo přesně tak, jak jsem to čekala. A v mužích vlastně úplně to stejný. Takže jako nebylo tam žádný překvapení, no. Já jsem teda taky neviděl živý streamy, ale viděl jsem potom záznamy na YouTube a musím se teda přiznat, že jsem často vůbec netušil, co se tam jako děje na tom place, na tom tatami teda, když zůstanu u té terminologie. To naprosto chápu. Můžeš nám teda popsat, když to už trošku říkala, ale o co v kumité neboli v souboji v češtině vlastně jde, co se musí trfovat za části těla, co se smí, co se nesmí? V kumité to byla vlastně už dospělá kategorie, takže nějaký lehký kontakt tam být může, ale třeba ve finále úplně poslední kategorie nastal kontakt, kdy vlastně jeden závodník toho druhého vypnul, což je u nás zakázané. A je to hodně diskutované téma i na sociálních sítích, že jak je možný, že někdo vedl 4-1, následně knockoutoval toho druhého a prohrál. Je to otázka, jestli je to na změnu pravidel nebo tak. Na druhou stranu jsme olympijský sport a snažíme se být bezpečným sportem, proto je právě tady ten knockout zakázaný. Lehký kontakt být může, nesmí být krev, co se týče těch úderových ploch, může být hlava nebo břicho, úder nebo kop. Pokud je to nějaká technika pod pás, tak je to... penalizováno, může být zároveň nějaký podmet s dokončením na zemi, což znamená, že někoho podmetete a následně mu dáte úder na břicho nebo na hlavu, to je zase za 3 body. Důležité je tam určitě načasování těch technik. Spoustukrát se stává, že ti závodníci se trefí současně a může nastat, že dostanou oba 2 body. Protože 2 rozhodčí to vidí nějak a 2 rozhodčí to vidí zase pro toho druhého, tak dostanou oba body. Ten zápas hodnotí 4 rozhodčí vlastně v každém rohu toho tatami plus 1 uprostřed, který to řídí. Jakmile nastane nějaká akce, která generuje nějaký bod nebo penalizaci, tak to rozhodčí zastaví, ohodnotí nebo penalizuje a následně se jde zápasit dál. Vždycky se stopuje i čas a ten trvá dohromady 3 minuty. S tím, že vlastně ještě je tam pravidlo senšu, kdy ten závodník, který zaboduje první, tak má jakousi výhodu. To znamená, když to je na konci 1-1, tak bod má ten, kdo zabodoval první. To jsem právě taky jako pochopil asi po 3. souboji, co jsem viděl na YouTube, že vždycky ten, co skóruje první, tak má to S-ko. Přesně tak, ale pak právě, když oba dostanou ten bod zároveň, tak ne. Tak to tak není.
A už jsem odborník na to. A eliminace byly na olympiádě tak, že vlastně byly dvě skupiny, tam jeli každý s každým a tam, tam mohla být vlastně i remíza. Jinak za normálních okolností remíza být nemůže a nastává vlastně to, že ten hlavní rozhodčí odejde kousek vedle tatami, pískne na pišťalku a zvedají se praporky, jak vlastně kdysi v kata. Tak bohužel skončilo taky jedno finále na olympiádě, no, že to rozhodovali vlastně na praporky. Tvojí disciplínou je teda kata, jak ano. Jsi už zmínila. A ta teda, to jsem se dívala i já, musím říct, že Kuba se teda připravil mnohem líp, ale na katu jsem se taky podívala, ale i tak to pro mě byla španělská vesnice. Doslova. Protože tam s nikým nebojuješ, že jo, ale ano. I tak dostáváš nějaké body, takže jak se to třeba hodnotí tady? Tak dostávají se dvoje body za atletickou a technickou stránku výkonu. Ta atletická, to znamená nějaká rychlost, tvrdost, rovnováha a tak dál. A ta technická, to je, jestli jsou správně postoje, jestli v té kata třeba nevynechal nějakou techniku, jestli ta úderová plocha je správně, když má v té kata být úder na břicho, jestli to nedává na hlavu, jestli jsou správně ty rotace a tak dál. A za tohle vlastně závodníci dostanou body. Je otázka, jak to ti rozhodčí sami jakoby bodují, protože jsou takové dvě teorie, jak to bodují rozhodčí. Jestli si udělají prostě nějakou hodnotu a od té odečítají, anebo jestli v té dané skupině nasadí body prvnímu a následně jdou nahoru nebo dolů a udělají si jakoby pořadí těch závodníků. Sama to nevím, rozhodčí jsou občas v tom také úplně ne zcela jednotní a ještě se na tom systému pracuje. No. Byl uveden trošku v rychlosti právě kvůli olympiádě a uvidíme, jak půjde ten systém dál. No. A vlastně ta technická stránka výkonu má 70% váhu a atletická 30%. To znamená, že následně ty dvě známky se hodnotí ta atletická 0,3 a technická 0,7 a následně to dá tu výslednou. Mm-hmm. A dá se třeba říct, že kumité je potom kata v praxi? Nebo se to nedá vůbec takhle? To sportovní kumité, které jde vidět na závodech, určitě ne. Jo, to je prostě úplně jiná disciplína. Ale jinak vlastně třeba v disciplíně kata tým, tak ve finále probíhá bunkai, což je aplikace těch daných technik právě z té kata a tam se vlastně už cvičenci hází o zem, útočí na sebe, blokují a tak dál. Ale jakoby co se kumite jako takového týče, ne čistě sportovního na závodech, ale třeba co je na zkoušky technické vyspělosti a v rámci tréninku, tak určitě se používají techniky, které jsou použité i v kata. Takže kata je vlastně souboj s imaginárním soupeřem. Přesně tak. Já jsem teda ty videa viděl a mně přijde, že ty pohyby, co tam děláte, jsou tak úplně nesmyslně rychlí, že se to snad nedá ani vůbec uhlídat, jako co kdo dělá správně nebo špatně. A mám právě dotaz, jestli tam je třeba víc rozhodčích, kteří sledují různé části těla. Třeba jeden, že by sledoval ruce. Není to tak. Jednu dobu se snažili, že by to mohlo být tak, že jeden by sledoval právě práci nohou, jeden by sledoval práci rukou, další by sledoval nějaký další tady ten komponent toho výkonu. Ale úplně se to nesetkalo s ohlasem, takže to zůstává tak, že každý rozhodčí hodnotí celý ten výkon. No a jak to dělají, to jako nechápu. Protože těžce, no. Občas právě pak jde vidět jako rozdíly v těch známkách, že od jednoho rozhodčího dostanu třeba 6-4 za techniku a od druhého 8-4. Mm-hmm. A pak vlastně člověk, která neví, jestli to má dobře, nebo to má špatně, že jo. Ale je to těžké, no. Chápu. Ty už jsi zmínila, že kata je vlastně pevně daná sestava. Mm-hmm. A stalo se ti někdy, že jsi třeba zapomněla nějakou tu část, nebo nevěděla jsi to, co... Určitě. Fakt jo.
Jo, jo, stalo se mi to, dokonce jednou se mi to stalo i na závodech a to byl zrovna průšvih, protože to bylo v kata týmu, to znamená, když jsme to tři a ne, že bych to zapomněla, ale oni jsou dvě kata docela podobné, jenomže ta jedna končí vlastně tím, že se jde doleva doprava a ta druhá končí doprava doleva. A já jsem zrovna byla v tom kata týmu, jsme v takovém trouhelníku, já byla vepředu, no a já se otočila doleva a ty dvě šly doprava. Tak to bylo takové jako vtipné, samozřejmě jsme prohráli. Ale jako stává se to občas, no. Ono, některé katy jsou právě hodně podobné a občas to tam člověk prostě začne jednu, skončí druhou a tak, no. A za tohle byla nula, jako za tu část. Měla by být, přesně tak. Ale může se stát, že to rozhodčí mu třeba... Že mu to přijde jako kreativní prvek nějaký. No, že si toho nevšimne, protože právě třeba je to kata ze stylu Goju-ryu a ten rozhodčí je ze stylu Shotokan a ještě spíš kumiťák, takže třeba se tomu úplně jakoby nevyzná a ten závodník to dobře zakamufluje. Tak to možná ohodnotí, no. Jako může se stát cokoliv. Ale v těch týmech to asi nešlo uhlídat, co? To nešlo. To věřím. Ale naopak taky stal se ti třeba nějaký moment v průběhu té sestavy, kdy jsi řekla, jo, tak tohle bylo parádní, to nemůže tomu nikdo nic vytknout. Stalo se mi to a je to jeden z mých takových jako vnitřních top momentů, kdy to bylo právě na té Evropě 2015, kdy jsem šla o tu bronzovou medaili. A vlastně v té kata je několik momentů, kdy my křičíme, říká se tomu kiai, ale to prostě hlasitý výkřik. Měla by to být jedna z nejtvrdších technik v té kata. A právě jsem měla sestavu, kde to je už někde na začátku je takový jeden výkřik, a to začala tleskat tak třetina haly. Říkám, tyjo, tak asi to jedu dobře. Pak je tam skok s otočkou o 180 stupňů a to tleskala celá hala a pro mě to bylo jako, tyjo, wow, jedu to suprově, to musím dojet. A úplně mě to jako fakt nahypovalo. A na konci ještě jeden skok a tam tleskali úplně všichni a to bylo úplně husina. Což teda bohužel, jako mi to hrozně chybilo letos na té Evropě, protože tam nemohli být diváci, takže pak jako člověk jde do té haly a sice jako ten uvaděč to nějak se snaží jako nahypovat, ale vlastně tam ticho. A je to takové hrozně smutné, právě proto jsem si kdysi myslela, že jako být na tom tatami před těma 5-10 tisíci lidma a sám tam něco předvádět v tichu je blbý, ale není. Blbé je to, když tam ti diváci nejsou. Tak vůbec. A má člověk chlit právě nějaké ty emoce a bojovnost a tak dál, když tam sedí kolem 7 rozhodčích se znuděnými obličeji a tak, no. Takže je to náročnější teď. Já se ti nechci nějak dotknout, ale v jakých aspektech je mistryně světa lepší než ty v karate? Určitě je brutální po fyzické stránce. Mm-hmm. Jako ona je fakt mazec. Jako ona je tak nabušená, že neumím si představit, jako jak ona maká. Ale má zase i to zázemí. Ona vlastně trénuje, teď už vlastně s manželem se vzali, a má zázemí, má super podporu a opravdu, opravdu do toho šlape. Ta se vlastně dostala do reprezentace až v 35, takže i ta hlava je tam jakoby obrovská a co jsem četla vlastně nějaký rozhovory, tak vlastně i když je 6x mistryně Evropy, mistryně světa, olympijská vítězka, tak pořád si nepřipadá dost dobrá a pořád chce jakoby víc. Teďka vyhlásá vlastně útok na zlatou trojkorunu, že vlastně v jednom roce chce vyhrát úplně všechno, což se dá pouze letos, protože Evropu vyhrála, olympiáda je pouze letos a mistrovství světa je na podzim, takže tak. A brutální fyzická kondice. Mm-hmm. Mm-hmm. Taky to zkusíš překazit na mistrovství světa? Pokusím se, ale nemyslím si, že bych ji mohla porazit, protože
jednak je to subjektivně hodnocený sport a i jakoby to povědomí a když to řeknu blbě PR a tak dál, tak tam prostě je. A bohužel si myslím, že i kdybych dokázala nějakým způsobem zacvičit jak ona, tak bych nedostala takovou známku jak ona. Mm-hmm. Ty jsi říkala, že při té kaci děláš takový jako zvuky různý. Často jsem slyšela, že tam se ozývají takový jako syčící zvuky, když ten člověk dělá různý ty údery. Ano. To děláte jako pusou, nebo jako, jak, víš co, jako fakt úplně my jsme totální lejci, jo? My jsme to viděli při přípravě na podcast, ale... Jako jo, děláme to pusou. A k čemu to jako je? To je jako na... Jako při té Katě by mělo být určitě jakoby i nějaké dýchání, protože nejde to udělat prostě na jeden nádech nebo tak. Spoustukrát slyšíte i v tenise, že tam jsou nějaké jakoby prudké výdechy a ty výdechy nám pomáhají, třeba mě osobně pomáhají s tím zpevněním, že vlastně prudce vydechnu do té techniky a dokážu v tom zpevnit i celý jakoby střed a tak dál, takže je to jakoby i v tomhle. Samozřejmě nemělo by to být štěkání, síčení a tak dál, nemělo by to být extra výrazné, aby to právě upoutalo větší pozornost než to samotné cvičení. Mm-hmm. Takže ty zvuky nejsou jako nějakým způsobem povinnou součástí té sestavy? Nejsou. Ale pak následně zase kiai by tam být mělo, jakoby ten výkřik v pár technikách by být měl. Jsem si právě myslel, že to jako je víceméně nepovinný, ale že to funguje nějak na ty rozhodčí, že to je třeba nějaká tradice, že to dělá ten, jako ten zvuk při každým tím tomu. Ne, ale jakoby hodně s tím teďka bojujeme s dětma, protože právě oni se naučili nějak zvláštně syčet a fakt jako syčí. A jiní zase štěkají a jiní zase třeba nedýchají vůbec. A tak se snažíme najít nějakou cestu mezi tím, aby to kooperovalo s těma technikama, s tou tvrdostí těch technik a podobně. My jsme se tě možná ještě vůbec nezeptali, co tě vlastně hlavně přilákalo k té Katě a jestli si třeba někdy dáváš i ještě ty souboje. Já jsem dělala dlouho obojí, vlastně naposled na republice těch 2008 v té juniorce, tak jsem měla i kumite. Občas jezdím kumite doteď, i když závody dlouho nebyly, hlavně třeba na univerzitních závodech jsem jezdila kumite. Mám to ještě v plánu, protože kata a kumite se doplňuje. Kata dává do kumite tu techniku, vlastně tu správnost úderové plochy a tak dále, zatímco kumite dává do kata tu uvolněnost, tu dravost, tu bojovnost. Takže si já i spoustu jakoby, i jiných trenérů zastávám názor, že by se to mělo jakoby, do určitého věku kombinovat, aby právě vznikl jakoby, komplexní karatista. Samozřejmě na té profesionální úrovni se to úplně nedá dělat jakoby, oboje, protože třeba i v kumite můžou vzniknout zranění a pak vlastně člověk nemůže jít do těch kata, což byl i důvod můj, proč jsem vlastně s tím kumite skončila, protože spoustukrát jsem měla špatnou techniku kopu, že jsem kopala ze spodu, kopla jsem někoho kotníkem do loktu, tak mi napuchl kotník a nemohla jsem najednou do kata, takže to byl jakoby jeden z důvodů, proč jsem přestala dělat kumite a kata jsem si o tom výkonu jakoby rozhodovala sama. Nebylo to ovlivněné jakoby tím soupeřem, jak se pohybuje, nepohybuje, útočí, neútočí a tak dál, ale prostě záleželo čistě na tom, jak já tam zacvičím a jak mě ohodnotí. Samozřejmě neovlivním, co zacvičí soupeř, jo, ale nevím, nějak jsem se v tom víc realizovala. Mm-hmm. Zvládá někdo z té špičky obojí najednou, že by prostě... Úplně moc závodníků ne, ale znám jednu Japonku, Hikaru Ono. Ta vlastně vyhrála mistrovství světa 2009 v Maroku v kategorii juniorů v kata i v kumite. Mm-hmm. Následně byla 2012 jako členka kumite týmu na seniorském světě a 2014 v kata týmu na světě. A teďka jezdí teda kata, takže
Takže jakoby ta dělala dlouho obojí. No. A to je jako asi výjimka, ne? Nějakým přesně způsobem. Tak, přesně tak. A v Česku dělal dlouho Jindra Pilman, ten i na Evropu jel jakoby právě v Katatimu a v Kumite, takže ten to taky dlouho kombinoval. Zeptáme se tě, Veru, ještě, co tě čeká dál? Tak za 2 týdny mě čeká světový pohár v Káhiře, kde teda je vlastně taky to trošku poznamenáno tou olympiádou a koronavirem, takže je tam míň lidí, asi 22, ale na druhou stranu jsou tam opravdu kvalitní závodníci, takže uvidíme, jak to tam dopadne. Následně měl být světový pohár v Rusku, ale tam jednak kvůli covidu, tak kvůli vízům, Vrběticím a tak dál, tak tam pravděpodobně nepojedu. A pak určitě mistrovství světa v listopadu, no, které bude nominační na světové hry, které budou příští rok v USA v Birminghamu, což je taková olympiáda neolympijských sportů. A tam mám určitě v plánu se nominovat. Tak budeme určitě držet palce. Ano, to bylo trošku zvláštní. Vy jste měli teďka vlastně premiéru na olympiádě, ale zároveň derniéru. Přesně tak. Jak ale... je to možný? No, ono totiž od Japonska je změněný systém pořádání olympijských her a každý pořadatel si může zvolit 5 sportů do určitého počtu sportovců a sad medailí, které si tam dá, které reflektují tu místní nějakou místní vliv, sport mládeže a tak dál. A právě Japonsko si tam dalo i karate a Francie si tam karate nedalo a dali si tam breakdance. To jsem slyšel, no, že breakdance ale, tam bude. Ale aktuálně, jelikož Francouz da Costa vyhrál zlatou olympijskou medaili, tak se jede teďka hodně jakoby boj, aby to ještě přehodnotili a zařadili nás tam, protože právě v Paříži jsou 4 sporty, ne 5, takže ještě tam to místo je a jede se ohromná jakoby akce, a aby to tam přidali. A uvidíme, jestli se podaří třeba do Los Angeles 2028. To se bude rozhodovat tak za 2 roky. Když úplně odbočíme od karate, co děláš jinýho ve svém volném čase, s nějakým máš teda? No to není. De facto střídám vlastně dekatlon, svůj trénink dětí. A toho volného času mezi tím jako opravdu není, protože buď tam mám já závody o víkendech, nebo tam mají děti závody o víkendech, nebo mám nějaké soustředění, nebo něco takového, nebo směny o víkendech a tak dál. Takže moc toho volného času není, ale když už se objeví, tak jezdím na kole s přítelem, chodíme na stěnu, na feráty, ráda jdu do hor, takže určitě jako něco venku. Super, protože vevnitř seš skoro pořád, ne? Přesně tak, přesně tak. Bezva. No úplně na závěr se tě zeptáme, jestli bys nám třeba doporučila někoho z Decathlonu, nějakého spoluhráče, kterého bychom si měli pozvat do jednoho z příštích dílů. Tak takovouhle otázku jsem vůbec nečekala. Protože musíme ještě říct, že dneska jsme v Brně. Tady natáčíme poprvé, takže možná někoho tady z moravských prodejen. Zrovna teďka aktuálně mě vůbec nikdo nenapadá. To vůbec nevadí. Úplně snažím se projít, kdo tam je, není a tak dál, ale fakt mě teďka zrovna takhle jako z placu nikdo nenapadá. Omlouvám se. Rozhodně se nemáš za co omlouvat. My ti naopak moc děkujeme, že jsi na nás našla čas, protože, jak říkal Kuba, asi to není jednoduchý skloubit všechno takhle dohromady. My ti přejeme hodně štěstí, ať se ti daří, nebo co si vlastně přejí takhle karatisti? Říká se nějaký... Jo, takhle se, klasicky, jo, no. Jo. Nemáte žádný speciální, jako... nechci říct pozdrav, ale přání štěstí. Mm-mm. Normálně, ne, klasika. Okay. Tak ti teda přejeme tu klasiku. Měj se moc hezky, ať se ti daří. Já děkuju moc za pozvání a děkuju za rozhovor. My taky děkujeme. Posluchači, co nás dneska neposlouchají poprvé, si doufám všimli trošku lepší kvality zvuku,
Nahráváme totiž v brněnském studiu Vokál, které založil náš bývalý kolega Ondra Šašek. Děkujeme mu za poskytnutí azylu a jsem rád, že se vidím po hodně letech. Čau Kubo, čau Péťo, taky díky. Co ty a sport? Čemu ty se věnuješ? Ale jenom, aby to tady zaznělo, tak nezaložil jsem ho sám. Ještě s parťákem Lukášem děláme na tom dva, tak jenom, abych tady nesklidil tu slávu jenom sám. Sport, abych ti odpověděl, čemu se věnuju, tak já jsem vášnivý biker a snowboardiák. A to se mě drží prostě už asi od mala. Mm-hmm. Takže extrémní sporty. Ideálně. Ty jsi v Decathlonu dělal tenkrát architekta, je to tak? Co vlastně dělá takový architekt v Decathlonu, stručně? Je to tak. Vlastně byl jsem členem jako expanzního oddělení, který se celkově staralo o rozšiřování Decathlonu po celé České republice. Vlastně já jsem nastupoval ještě, když byl Decathlon spojený se Slovenskem, takže jsem se staral i o nějaký jako slovenský prodejny. Mm-hmm. A jak tě napadlo takhle úplně změnit kariéru a od architektury se dostat k nahrávacímu studiu? No minimálně jsem se tady vyřádil v interiéru, ale... Což si nemohl Decathlonu snad? Vyřádit se na architektuře? No tam to bylo trošku omezený tím, že to nebyla architektura jako architektura, tam to bylo spíš, abych to uvedl na pravou míru, spíš lazení konceptu. Jasně. Že máme, že jo, nebo máte vlastně v Decathlonu předdefinovaný koncept prodejen, a já jsem vlastně jenom adaptoval ten nastavený systém. Takže volnost tam sice byla, ale byla tak trošku přistřižená za ty křídla. Měl jsi nějaký framework prostě, ve kterém si musel se pohybovat. Přesně, přesně. Ale předpokládám, že na Decathlon vzpomínáš v dobrém. No rozhodně, no rozhodně. Hlavně teda na všechny, jak tomu říkáte, spoluhráče. Přesně tak. Na spoluhráče. To si ještě pamatuješ dobře. My to máme trošku předělaný, no, tu terminologii pracovní. Jo, jo. No, jako musím říct, že teda oceňuji ten přístup lidské, pozitivní motivaci a to, že se tam lidem dostává jako vlastně toho férového jednání a nechává se jim zodpovědnost za to, co tam dělají. Tak to jako shoutout všem v Decathlonu, užívejte si to tam, z tohoto hlediska je to fakt super. Všímáš si třeba trošku větší zájem o celkové nahrávání? My třeba jsme začali s podcastem vlastně letos? Nebo ne, už loni? Už loni v prosinci vlastně. No. A myslím si, že to je docela velký hit, tak vnímáš, jakože i tady v Brně jako se to začíná rozmáhat, že spoustu jako nějakých lokálních, který vás využívají, nebo jaký na to máš třeba ty názor na ten trend teďka? Jak říkáš správně, je to trend v poslední době. Přišel teda samozřejmě jako hodně věcí z Ameriky. Tady v České republice se obecně jako snad od minulého roku rozšiřuje a vlastně na webu českepodcasty.cz tak se každoročně dělá statistika a jde jako fakticky vidět, že do podvědomí lidí se podcast zažírá víc a víc a jak říkáš, jak hodnotím vlastně podcastovou scénu tady v Brně, tak já obecně vidím, jak ten trend jako nastupuje a kolik podcastů se tvoří. A vlastně mě s Lukášem hrozně motivuje to, že je plno podcastů, kterým vždycky tak jako něco třeba trošku chybí, že by bylo fajn tam něco upravit, ať už výslovnost těch, co tam povídají, kvalita nahrávek, anebo nevím, promo některých podcastů, které by se to třeba víc zasloužily. Právě kvůli tomu jsme se vlastně pustili do tohohle projektu. No. Mm-hmm.
Zajímavý. Tak to je skvělý, tak dost možná i my se od vás něco naučíme a dost možná se nevidíme naposled. Tak ať se vám daří, kluci. Díky moc, díky za návštěvu. Hodně štěstí. Taky. Takže ještě jednou děkujeme Studio Vokál a těšíme se zase brzy na viděnou. Dejte nám vědět, jestli se vám dnešní epizoda líbila, jestli vás bavil spíš ten díl zaměřený více na sport, než na nějakou kariéru v Decathlonu. Můžete nám dát vědět na sociálních sítích nebo třeba do komentářů na YouTube, jestli nás posloucháte na YouTube. A od mikrofonu se teda loučí Kuba a Peťa. Ahoj.